věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmíň peněz a slávy, dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, čumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen, do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show.